Vítám vás při sledování dalšího tutoriálu. Tentokrát to bude zase další letní barevná manikúra. Přeju vám krásný sluníčkový den a krásné pokoukáníčko. A dáme se do toho, co jsem k tomu potřebovala. Tak koupila jsem si tady OPI Base Coat. Ten je fajn, ale s tím v balíčku byl i Top Coat a ten se mi teda neosvědčil. Z mojí strany OPI Top Coat nedoporučuju. Pak jsem použila dvě barvy, tuhle bílou, aby ta, tady to multibarevný, aby tam lepší vyzněly. Pak tady Finger Paint jsem použila tady takovouhle zeleno-modrou. Spíš teda v lahvičce vypadá do modra, ale doopravdy je taková trošku víc do zelena. A pak jsem samozřejmě neodolala a koupila si tady tyhle rostomiloučky. Já vám to ukážu takhle. Růžovou, žlutou, tahle je modrá a fialkovou. To jsou OPI, jsou to Tinted Top Coats, které jsou vlastně rozředěné, hodně rozředěné barvy, 4, a může se teda z nich udělat tady takováhle manikúra, anebo když třeba máte žlutou a pokud se přesto přetře tady tahle ten top coat žlutej, tak ta žlutá se úplně rozsvítí. Musím říct, že barvy jsou to moc hezký, ale jsou hodně hustý, strašně rychle zasychají, takže se s nimi musí pracovat rychle a jsem ráda, že jsem si koupila jenom tady tyhle cutie malinkatý barvičky, že jsem si nekoupila tu plnou velikost, protože bych toho bych to nějak asi nevyužila. Tak a na třpitky jsem použila tady tyhle krásné třpitky. Pokud budete používat třpitky, samozřejmě to můžete i bez třpitek, tak bych doporučila tady takovýhle, které jsou trošku větší, nejsou úplně mrňavý, bude to na tom vypadat lepší. Tak a můžeme se pustit do toho. Všechny 4 barvičky si otevřete dopředu, protože musíte pracovat rychle. A vlastně tady takhle libovolně děláte jenom takové skvrnky. Teď použiju modrou. Ono se to jakoby vpije dohromady. A uděláte teda takovou jako barevnou mozaiku, která potom je hezká, když se dají nahoru teda ty třpitky. A nechá se to zaschnout a nakonec už jenom třpitky a bude to hotovo. Úplně jednoduchá a rychlá manikúra. Pokud se vám to líbí jenom takhle bez třpitek, tak to můžete nechat jenom tak. Můžete vyzkoušet i samozřejmě kombinace jiných barev, ale já, protože víte, že miluju třpitky, tak tam dám pořádnou vrstvu třpitek, aby se to krásně třpitilo. A ještě potom nadlak. Tak a poslední vrstva. Nadlak, ten musíte vždycky dát a pokud máte třpitky a jsou třeba takový hrubější, tak tím nadlakem jako ten povrch tak nějak jakoby vyhladíte a vypadá to jinak lepší a jinak to aspoň dřív neseškrábete. Teď se dívám, že se mně podařil ten druhý nehet i lepší. Nevím, jak vám se to líbí, ale určitě tady tahle metoda je unikátní v tom, že je to vlastně po každý jiný. Můžete použít jakýkoliv barvy a vlastně je to takový malý umělecký dílo. Takže děkuji moc za koukání, určitě se vám to povede a budete moc krásný, ať už to použijete na všechny nehty nebo na jeden a já mažu ven udělat pár fotek. Takže pro dnešek je to všecko a zase příště. Ahoj, papa, a děkuji za koukání.